Zdar banani bananky, vítam vás pár banánkov. A dneska som tu nie sám, ale s Vendalim. A čus? A my sme sa tak rozhodli, teda mňa tak napadlo dneska, že by sme mohli mať spoločnú sériu a bola by to séria podcastová, kde by sme rozprávali na určitú tému. A proste bolo by to, čo ja viem, na takých 15-20 minút. A vždycky by sme mali nejakú tému na začiatku, a ktorú by sme rozoberali, ale máme na vás takú vec, že my by ste nám mali pomôcť, teda ak chcete, hej. Lebo my nevymyslíme také dobré témy. Aj teraz to bolo tak narýchlo, tak improvizácia. Je Tak úplně lepší od nás. by ste mohli napísať do komentov, že aké témy proste by sme mali rozoberať a tak. Tak by ste nám veľmi pomohli, lebo my sme v tomto, no, začiatočníci. Samozřejmě tam popište nějaký normální, prosím vás, témata, ne Hej, nie jako také, prostě. že prostitutky, alebo No. takéto. Jak se vám líbí prostitutky, Hej, ne? napríklad, to by bolo. Ne, fakt jako normální nějaký témata, jako prostě třeba, co si myslíte o tomhle tom, co si myslíte o tamhle tom. No, alebo otázky na nás, alebo to je jedno, niečo také. Otázky, to by byl taký life ask, by mohl být. A proč Alebo ne? no, to by bolo fajn, to by bolo fajn. Na No. tento podcast, no, to sú také témy, že narýchlo vymyslené fakt, že prvá je, že škola, akože celkovo celý školský rok, ako sme prežili a tak, a či sme zdraví alebo chorí, a potom by sme prešli, akože aktuálna téma prázdniny, začali prázdniny, leto a ako ich budeme tráviť a podobný shit, takže tak. Tak já nevím, tak chceš začít? Bo, mám začít já? Můžeš, ty jsi starší, tak pojď. Jsi starší, pojď. A dobře, no tak jako kdybych to měl rozebírat jako podle sebe teda, dobře. A tak já jsem byl jakoby novým rokem na Vošce vlastně, v Poděbradech, jako začal jsem studovat hotelnictví a cestovní ruch, vlastně bylo to takový pro mě úplně nový, protože byl jsem vlastně skoro 3 měsíce doma, jelikož jsem udělal právě tu maturitu, to jo, No, docela. tak to je síla. Já nevím, jak vy dlouhý prázdniny tam budete mít. Taky ne, takhle, ne? 3 měsíce, jakože letné prázdniny. No. My máme 2 měsíce, máme dva. A to jo, jako to taky mám právě, Ne. jako máme 2 měsíce, že jo, ale když udělá, kdy máte maturitní, jako maturitu prostě normálně. Ja tak to neviem, to by som ti musel, no ja neviem proste. No, To ja ešte neriešim, lebo ani nechcem. jako tady uděláš maturitu nějak jakože v květnu, nebo já nevím, jako já jsem to tak asi nějak posmíl, jestli to Hej, ale info. myslím, že tak sa to tiež tu na, že 3 mesiace sa potom prázdniny a potom až na výšku, alebo neviem ako to. Podle toho, jako jestli nějakou jdeš vejšku, že No jo, alebo či vôbec ideš na výšku, no. no. No to budeš makat hned, že jo. No hej, no. No, takže já jsem vlastně takhle v září nastoupil na novou školu, že to bylo pro mě takový divný, protože jsem tam první den si přišel, sednul jsem si úplně mezi neznámý lidi, úplně zůstal rozlížel, říkám si, kde to sakra jsem. A jedna nás tam hned vytasili s tím, že tady máš index a sem si budeš všechno zapisovat, no. No to A pecka. no, bylo to taky divný, no, jako hned nějak druhý, třetí den jsem si tam už nějak pospíl s kámošem, s pár jako lidma, jako bylo to celkem fajn, jako nevím, jako jak to začalo u tebe, jakoby. A tak to jsou také ty začátky, chápeš, No. že zoznamovačky. To Co prvý znamená? ročník, to keď jsem byl v prvom ročníku na strednej, keď jsem přišel, tak úplně vyhukaný, vystrašený, čo se bude dělat, tak jsem iba seděl na místě cez přestávky. A iba, no tak pomaličky sa skamarátil najprv s dvoma ľuďmi, potom s viacerými a teraz už to je v pohode, už celá trieda. No ale druhý ročník, no tak to, ja som väčšinou, že prišiel som domov, nič sa mi nechcelo, vôbec nič proste. A keď už som sa premohol, že no niečo idem natočiť, tak som to natočil. Potom zase moja lenivosť, že no, dal vám som, proste som si povedal, že budem to editovať večer. Večer sa mi nechcelo, tak som to dal na ďalší deň. Ani vtedy som to nerobil, bože, to je. To mi připomíná, že ještě musím za chviličku sestříhat dvě videa, to už máme za No, chvilku půlnoc. prostě to, to kým ja začnem niečo robiť, kým sa dokopem k tomu, aby som niečo spravil, tak to trvá strašne dlho. To je strašné. Aj učenie to isté. Proste viem, že je písomka za týždeň a tak mám týždeň na to, aby som sa naučil. Tak to odkladám a potom posledný deň sa učím všetko. Bo sa mi nechce. No to je úžasné. To je proste úplne najlepšie. Je to podobný, jako u mě, já jsem strašně jakoby workaholic v tom YouTube, že prostě furt, já jako třeba dokážu prostě, dokud já nedodělám tu práci, prostě dokud třeba nedostříhám video, nebo nedám ho na YouTube, tak já nejdu spát, já třeba prostě jdu spát ve 4 hodiny ráno, jo.
A já jsem prostě hrozně retard v tomhle tom, prostě mamka mi říká, že jsou 2 hodiny, jdi už spat. A, jo. A to jsem prostě uprostřed stříhání. No. To Kristofer je úplně úžasný. Prostě takový divný, já nevím, no, jako prostě já mám takový divný pocit, prostě říkám si, ježišmarja, no tak ale jaká už, já to tam mám, tak já už to chci dodělat, sakra, no. Já pracujem, teraz má nerůž, chod spát, já no, to no prostě, já nevím, no, prostě, já jsem to strašně zažeraný, takhle, no, ale to je jedno, prostě, už jsme jako zase od toho tématu, no, takže takhle to nějak jakože pustím začalo, no, a pak jako, jo, jako seznámil jsem se ještě s víc lidma, pak jako začalo to tím, že jsem si jakoby psal poznámky, jo. Psal jsem si poznámky ve všech předmětách. Jo, předmět. Ne, potom už se ti nechcelo. No, ne, potom jsem se začal koukat na filmy a už jsem si nepsal. Jako, já jsem se začal fakt koukat na filmy, normálně. My máme prostě takovou jednu velkou třídu, jako jmenuje se posluchárna v uvozovkách, tam jako... Když jsi vzadu, tak nic neslyšíš. A ty jsi mal, že podívárnu, ty jsi se pozeral na film. Já měl podívárnu, kino, protože vždycky jsem přitáhl tablet, v tom nějaký film a jenom jsem se tam otevřel a koukal jsem se. Nejhorší pak bylo, když jsem měl jakoby zkouškový období, tak jsem jako zjistil, že nemám žádný poznámky. A potom se uč, no. Jako co teď, no tak jako, a díky bohu, že máme... kamarády a kamarádky a internet. Zdravím, když tak, jo. A který, když tak pošlou nějaký takový ty soubory, prostě, viď, no. Takže jak jsem prošel na vysoké škole, nie, a tak to prostě, pozeral jsem filmy a potom na poslednou chvíli jsem si zháňal poznámky a potom jsem věděl. A takhle to bylo teďka třeba s tou zkouškou ze zemáku. Já jsem ji tady dělal na podruhý, protože jsem na to neměl vůbec dostatek času. Já jsem vlastně zjistil v jeden den, co jsem dělal zkoušku, že druhý den mám zkoušku, jsem zjistil, jo. Bylo taky jako divný, takže prostě jsem najednou zjistil, aha, zítra mám zkoušku, aha, no. Aha, tak super. Super, no. A ne, jako já jsem hlavně nevěděl ani, já jsem neměl žádný materiál, nic prostě. No, no, že? Poznám, hej. Ještě ten den jsem to schádil. Takže vlastně jsem to nezdal, no, protože, a kdybych viděl o trochu víc o Polsku, tak bych to dal, no. No alebo také veci proste, že nevieš o ničom, o žiadnej písomke, ideš do školy, že však už je koniec roka, už sa neučí nič, prídeš do školy a že no napíšeme si písomku. A to kto povedal, akože odkiaľ som mal vedieť o písomke, ale ja som sa neučil, nič neviem a potom 4. A tak akože dobre, keď ešte dostanem 4, tak super, že 4, že prešiel som, nie? A potom keď dostanem 5, tak to už je horšie. No máš dobrý, já 4 už nemám, no. Já mám už jen za 3 a pak jakože, jo, tak jdi do hajzlu. No, tak to už je horšie, to už je iné, to už je iný level. No. A ja som vždycky tak vravel, že proste prídem na strednú a začnem sa učiť, budem sa učiť a budem na sebe makať. Prvý ročník nič, druhý ročník, že no, to už začnem, určite nič. A teraz si to hovorím, že v treťom ročníku to bude lepšie, tak dúfam, že akože dačo poriešim. Lebo už fakt, už proste nemôžem. No, tak ako proč ne, veď. Jako, a to treba tak. Nečekám, jako, že bych sa nejak jako významne učil v dalším ročníku. Jako, my sme s kámošem říkali, kdyby nás skúšali z toho, jaký filmy sme sa koukali. No tak to by boli jednotky. To máme jedničku proste. Ale z toho, jak se vytváří nějaká kravina, jako, fakt ne, jako, nebo kde je tamhle ta země, nebo co to je to, no, to fakt ne, to po mně nechtějte. Jo, radši povím o tom filme, co jsem viděl včera. No. A nejhorší na tom je, že já jsem třeba, to je taky důsledek toho YouTube, jak jsem jako hrozný alkoholik, tak, že když se prostě koukáme na ten film, tak já u něj občas i usnu. Jak furt do noci prostě třeba ve 2 hodiny jdu spát a v 6 ráno vstávám, takže mám 4 hodiny spánku, že jo. A to si vem, třeba skoro každý den v týdnu takhle mám. No vidíte, YouTube je ťažký, ľudia, to jako, není také easy. Prostě pak máš takovej spánkovej deficit, to je strašný. Já fakt mám pak prostě, jenom prostě sedím a najednou zjistím, že spím. Zjistím, že spím. Protože najednou jsi taký to. Hej, prostě, já jsem spal. Čo? Fakt, já jsem tady, dobrý, já jsem v pohodě, dobrý. Ne. A najednou za 5 sekund znova. Ty kokos. Ty úplně vypína prostě, jako keby tě vyplo a iba... A zrazu... No.
Ale pak kámoš si ze mě dělá má srandu, on mě dokonce i vyfotil. Dávat vám to sem nebudu. No pak nechte to vidět. Já tam normálně chrápu. Ještě mám na sobě bundu, protože v té učebně byla zima. Ty ale fakt tam má chrápu prostě. To jako škole, no to keď sú proste tie 0. hodiny, my máme že prvú a dvakrát do týždňa máme 0. A to je, začína to 7.10 a končí to o 8. A proste musíš prísť do školy a to si úplne rozospatý, nevnímaš okolie a proste musíš sa ešte učiť ráno. A všetci takí, ona niečo vysvetľuje, učiteľ učivo, nie, a my iba. Dobre, ja si idem pospať, ty si tam rozprávaj, čo chceš. No, no, asi tak. Proste, a teraz už konečne, už toto, 2 mesiace nebudeme riešiť nič. A potom no, už, tak potom těším. Už proste, joj. Ja to fakt vidím, ja fakt teďko budu každý den, třeba do 4 hodin ráno, zůru. No, to určite. To bude hrozný, ale pro mě, jako, ja už to fakt vidím, že pak ráno zase nevstanu 1. září. To je hrozný, ale jako. A teď no, si vem, že teďko ještě nakonec, po prázdninách, pojedu teďkoby jakoby do Chorvatska. Aha. A já, tata mi normálně teďko řekl, že pojedu 700 km pojedu autem a jedeme v noci. No ty ko, 700 km budu řídit já, 700 km bude řídit on, takže 14 dohromady. A já jsem fakt zvědavý, jak já to zvládnu. No tak veľa kávy musíš pít, veľa spáš. Já kávu nepiju právě, já už aha, no. Kolu a to do sebe budu flákat kolu, že? Ale počak si dávaj prestávky, keď budeš mať nejaké odpočívadlo, no, tak zastavte, si pospíš hodinku a potom zase poješ. My sa ako ste taky, tak asi budem střídať stečko, takže ja už no, to je lepšie. Asi budu muset asi vypálit na CDčko nějaký mixy tyjo, od Monster Catu a pojedem. Já s taťkou budete počúvať dubstep. A já jsem doma minulý rok právě, prostě jsem si stáhnu na CDčko ty nejlepší mixy hodinový, prostě od house mix, ne? Prostě se si stáhnul, no, no. Pustil jsem to a taťka. Jo, to je dobrý. Nech to pustený. Bo. Vážně, jo? To vždycky prostě, já i keď jsem to pustil dubstep, alebo takéto elektro, tak mama ma zdisovala, že čo to počúvam, že to ako sa dá počúvať takéto niečo. Tak ale každý má iný vkus, no tak ja za to nemôžem. No, pak tam pustí frekvencie jedna. No. Ako písičku od Karla Gota. No a už to ide. A tak už to všetci poznáme, že leto, nie? Že také plány proste cez školský rok, že nech už je leto, čo ja budem všetko robiť a potom skončím pri kompe alebo ostanem doma a iba, že no, nemám čo robiť, no neviem, čo mám robiť. Já jsem si teď normálně dal jsem si cíl, jo, to, no. To jako, popravdě, teď jsem, to můžu takhle říct, že jsem viděl právě Drillovo video a úplně jsem si vzpomněl, jo, no, to jsem já, jo. On tam říkal, že prostě, on dělal právě vlog na léto a prázdniny nebo prostě takovýhle kraviny a říkal tam prostě, no, tak teďko přichází jenom ta doba, kde se vyrojí ty lidi, kteří budou říkat, no, já budu v prázdninách cvičit. No, alebo takto. A z toho to pak jakože dopadne tak, že budete sedět u kompu. Ale jako já jsem si řekl, že když je konečně jsou ty prázdniny, tak já jsem celý rok totálně nic nedělal. Kdybych teda jako neříkal, že jsem cvičil, moje cvičil, že jsem jakoby tancoval, že jo. Ale já fakt totálně nic nedělám. Já furt permanentně sedím jenom u kompu. To je hrozný. Vím, no. Takže zase, že třeba jako denně, že bych mohl třeba ráno si jít zaběhat, že jo. No, tak to je první krok taky. No taky první krok a pak jakože třeba nevím, pár kliků doma nebo něco takového, prostě jako začít zpomalu a pak to prostě zvětšovat a zvětšovat. No, no, no. Alebo prostě nemusíš jakože len běhat alebo cvičit, ale prostě jít von od toho kompu preč, lebo to tě tam prostě staneš ráno a počítaš už, pojď ku mně, pojď, zahráme se, iba na hodinku, nie, a potom jsi tam celý den. A pak jde do večer. Takže to čo, už hodinka prešla, nie, a už je večer. Hodinka prešla, je večer. Tak proste to ani nečakáš, iba si tam ráno, je svetlo a zrazu, že aha, večera, Kubo, donesla som ti polievku a už je večer. 10 hodín. Čo? Do postele. To proste nečakáš ani ja, zrazu večer. No tak tiež akože plány do leta, že určite budem chodiť vonka. A no, tak sa mi to podarí, hej. Ale tak musím, lebo toto proste pri kompe presedie celé 2 mesiace, to nie je dobré. A já chci, že mám dobrý v tom, že 10 dní v Chorvatsku, pak ještě jedu na soustředko, takže takovej, no já, ten červenec je takovej jakoby zabitej už celý o sobě sám, jako, ale už to vidím ten srpen, no.
No to už bude iné, to už bude iné, to príde... No presne, to bude iné, to budú doma u počítače, no. To prídeš najprv za mnou, potom za Simonom, vieš ako, no a tak. No, uvidíme. No veď, ak sa ti podarí, vieš, ako sme sa... Samozrejme. No, to bude sranda potom, ty kokos toho. To bude ešte hodne dosť. Ale to sa dohodneme ešte postupne, určite. No tak, ty kokos, a to najhoršie na lete je proste... Najlepšie, keď je tak 25-26 stupňov, ale keď vidíš von a tam 40, tam pečie proste, to ideš sa uvariť, aj keď máš kraťasy a krátke tričko, aj tak ti je teplo. Hľadaš nejakú fontánu, že tam je voda alebo tieň proste, aby si sa schoval, to už aby si nosil zo sebou vodu alebo ľad a proste iba si to, jo, to je strašné niečo. Já se pamatuju prostě, že já jsem zrovna nějak, minulý rok to byl, nevím, myslím, že jo, já jsem zrovna, mi nějak jakoby zarost nehet do, jakoby na palci, ne. To neznáš tam, to je nejhorší. Ne, humus prostě, mi to zarost, zarostlo mi to tam a oni mi to museli vystřihnout, že jo, a to je prostě humus, oni to rozříznou, vystřihnou, Pepe, nesnášíš, pět taková bolest, ne? Pět celá obvázaná noha. A já jsem to měl zrovna v létě, ne? Fuh. A aspoň jsem se nemusel vymlouvat na to, že nemusím jít ven, že jsem mohl sejít domů počítači. Že mám pokazenou nohu, já nemůžu. Moje vždycky mamka, pojď ven, pojď se aspoň spočít do bazénu. Já nemůžu. Nemůžu s tou nohou do bazéna ještě navíc. Že jsem takhle prostě chvilku byl doma, no, a jako pak prostě většinou to bejvával, takže jsem prostě byl v plavkách tady a třeba jsem hrál, nevím, CSko jsme hrávali třeba a vždycky prostě podehrali jsme kopet a skočil jsem do bazéru, chodil jsem se a šel jsem zpátky. A hrali jsme další kopet. Vždycky, chlapi, počkejte 10 minut, já se skočím do bazéru. To je nejlepší, a tak to sa ešte dá, dobre, teplo sa ešte dá zvládnuť, lebo tak to patrí k letu, hej, ale keď ideš, čo ja viem, chceš sa niekde dostať autobusom alebo vlakom, a to v autobuse, keď je veľa ľudí, keď je plný autobus v lete, a ten vodič ešte kúri, zatvorené sú všetky okná, a ty si, není miesto, a ty sa držíš tej tyče a iba vedľa teba niekto taký spotený, tučný človek a iba... Ještě k tomu úplně, ještě to je ženská a má chlupy v podpaží. Jo, no, to je úplně nejlepší, prostě, tak to je úplně super. To je úplně nejlepší, protože pohled když... ještě k tomu, ještě ty kapky na tom. No. Fuj, jak to, když vystupíš, tak si vděčný za to teplo, čo je vonka, lebo prostě v tom autobuse ještě teplejší. To jo, úplně takový dust. A pak dneska, ne? Tady bylo docela jako takový divný, zataženo, dusno. A pak to nepochopíš prostě takhle, jak to může být prostě. No a to bývá, to je super. Právě já jsem vlez do vlaku, ne, a nevím, prostě říkal si, co to je sakra za vedro, ne. Teďko nějaká ženská se tam ptá to průvočí a říká jako, a nefunguje klimatizace nebo co jako? No. Ne, nefunguje. No, to je výhra. A prostě on pepe, ne, nefunguje. A já půjde tam umírám vedrem, ne, úplně, ježišmarja, tak jako, ale co? Pak jsem jenom vylez z toho vlaku a říkám, ježiši, to je krásně. Úplně je tak příjemně. Pekne. No. Oproti tomu vlaku, že co to bylo? To je no, ten vlak, fuj, to muselo být teplo, je skutečné. To je normálně. Alebo nejlepší jsou také ty, že burky z tepla. Strašně teplo, pěkně slunečno a ty si kráčaš a zrazu čierna obloha a začne tak pršať, jako prostě, jako nikdy ještě. A už potopí prostě v správach, že vytopilo mesto a kokos potom zrazu je pekne zrazu. Dvousetletá potopa. Presne, no. Ten čest všichni. No jo, jasně, jak já třeba pochopím, že třeba v horských někde nějakých těch oblastech jsou prostě nějaký dvestičky, tak tam to prostě, tam se to vyplaví, protože tam jako ty vody pak najednou je strašně moc, že jo, tak jako to je jasný. Tam hej, no. Jako pak, jakože dělají z toho problém třeba v Praze, kde jenom najednou začne pršet a hned, že by byla z toho ta potopa. A teďko nová. Vrátila se bouřka. Zachránce, kdo můžeš. Nová je nejlepší a úplně prostě preháňat najviac, jako se dá. No ty krása. Vláďa, Hruška a všetci tyto. Ten určite, keď bude leto, tak na nové bude Laďa Hruška a nám bude ukazovať, ako spraviť úžasný osviežujúci koktejl.
s maslom a nevím, co tam ještě dát do toho prostě. Já jsem viděl teďko, že Nova chystá na léto. Bože. Samozřejmě takového toho průvodce těma českýma nějakýma kempama, no to je jasný, že jo? Tak co to je ten kempový inspektor? Ježišmarja. A zároveň teďko chystá, že prej budou prohlížet dětský hřiště. Čo? Takže nějaký pedofilí, hej, a budu... Na jeho pedofila, aby prohlížel dětský hřiště. Daj mu GoPro na hlavu a bude chodit. Pane, co ta kamera na vás? Jaká kamera? To je čepice. To je čepice. To je nová čepice, taková novinka. Ne, ale jako musím prostě... hřiště, nebo jak to nazval, já nevím, že prostě inspektor, který bude prohlížet stav dětských hřišť. No tak to je úžas. Jako, řekni, kdo se sakra na to má koukat. Tak to já? Je zajímavý program, řekl, to dvouchodci budu pozerať. Kam si půjdu hrát dneska? Musíš si počkať, kým začne ten program a pozrieš sa, že no, tam sa môže ísť hrať, tam to je bezpečné. Tam nejsou žiadny drogy v pískovišti. Žiadny dnešní skříkačky. Hej, mami, tam môžeme ísť, to je v poriadku. Ježišmarja. Vždycky oni tam přijdou, takový ty sportovci namakaný, jak to tam píce, jak se tam prostě na tom posilou, že jo. Jako... Těch hřištích, jako už to většinou bývá prostě, že prostě přijdeš na hřiště a oni tam posilou, že jo. Teďko v posledních letech, že jo. A jako tam přijdou, chlapci, co tady děláte, to je tady napsáno do 10 let, ale je 10. Požijal steroidy. A, bože. Nevíš mi, prostě. Ne, 10, požijal steroidy. Já ty kokos, no. Ale Nova má fakt jako hrozný pořad. Já už to vidím, že v létě zase léto. Ty už to vidím, že prostě budou opakovat 10 000 seriálů jako Chalupáři a spolu. Bože, Chalupa, to čo máte tam? Je to vždycky, prostě léto a už to nedovidíš. Chalupáři. Asi 60 let, no, ale to zase bych přeháněl, je to prostě z komunistický doby seriál, že jo? Preboha, no, tak to je pěkně starý. Jako, já nevím, to... Co? Takový 40 minimálně let. Toto půjštějí prostě každé léto, hej. No, každý léto. A pak opakují ulici, ordinaci. No. Ozaj, ono stěž prostě, Markýza, Jojka. Hlavně Markýza, tiež opakuje ordinaciu prostě. Panelák. Panelák, to jde furt, to už jde 5 rokov. Susedia. Susedia, to je super, to stále prostě koukáme. To tiež chodí iba občas. A určitě bude comeback zase, už to vidím. No ten... zase, comeback susedou. A nevím, čo všetko sa chystá, ale to uvidíme cez leto. No, tak jako, co se dá dělat, že jo. No jo, no. Koľko už to už asi 20 minut bude, to už aj pol hodina. No, já tady mám 26 minut, ale já jsem ještě předtím nějak jako trošičku tady jsme kecali, takže tak, no. To je fajné. No, tak já nevím. Možná by se to mohli asi ukončit dneska. Eventuálně bychom mohli, už to je v pohodě. Takže doufám, že se vám tohle jako taky v fulzovkách podcast líbil, jako že jsme prostě kecali o nějakých tématech. Alebo taky, že first try, že ak či se nám to podarilo, tak doufám, že to bude dobré teda. Takže určitě napište nějaký hodnocení do komentářů, pokud jste teda došli až sem. A jestli třeba máte nějaký téma nebo nějaký otázky třeba na nás, tak určitě nám je napište jakoby do komentářů, protože my to potřebujeme zkrátka. Takový, já nevím, jako prostě vymyslí si téma na podcast a dělej teď hned prostě, jo. No a napíšeš tam a máš. My z toho vybereme buď na nějaké nejlepší, alebo prostě, co se nám bude páčit a to spravíme z toho. Uděláme z toho nějaký prostě pořádný podcast. A jako, budeme se snažit o to, aby jsme prostě to třeba ani nestříhali prostě, že bychom to prostě jenom prostě kecali. Jak... A je tam hodíme obrázok prostě a budeme iba kecat, alebo tak. Se uvidí ještě. Dobře. Tak já my jsme to asi pod dnešek ukončili, takže pokud se vám teda video, podcast líbil, nezapomeňte dát like a nezapomeňte se samozřejmě podívat na Banánu v kanále, nebo v popise videa. Samozřejmě i Vendelyho kanál bude v popise, tak se tam pozrite. Jak jsem u Banána. Nevím.
No, to by bylo asi tak nějak všechno, no. Takže děkuji, že jsme se podívali na tento podcast a uvidíme se u nějakého jiného zase. Jasné, nazdar. Čau, čau.